Takže čau čau lidi, teď tady je Balderman a vítám vás u hry Final Shoutout. Je to zase celá zdarma hra, najdete ji taky na stránce v popisku videa, co bych tomu dál řekl. Jsou to zombíci, takže jakoby není to ani moc hororový, ale zkusíme to hrát, takže jdeme na to. Start game. Promiňte, že jsem si nedal zvuk, že to děsně řve. A promiňte, že to je v takovém malém okně. Nebo asi, že jestli to vidíte vůbec. Nic máte, si vybíráte mapy, vlastně je to strategická zombie hra. Kde ovládáte vojáky, když si tam postavíte vojáky a hrajete za ně. Já si vyberu třeba tohle mapu na městě. Difficulty, level, no, prostě tohle. Kolik, že mám peněz. To je jedno, dáme start level. Tak už začínáme. Myslím. Jo, to si je šipka, dobrý. Neviděla, dobrý. Takže už můžeme začít tady stavit vojáky. Asi jdem prvního tady toho malýho. A bude mít třeba tady rifle. Tam jsem. Defense. Barikádu. Tak. Tady dělám zase šipka, dobrý. Soldiers. Soldier. Jo, takže můžeme vlastně takhle ovládat vojáky, že chodíte vlastně ty zombie, aby takhle nic po ní střílíte. Jo? Že dnes i zaměřujete. Dobrý. Takže můžeme znamená, takže dáme třeba defense. Oil barrel, nebo barely. Tak tohle zrovna nemůžeme. Takže si dáme tohle. No to jsem měl, jsem povedl, to je jedno. Soldier. Silver bude mít pistol. No, shieldera. Teď dáme další shielders. Shielder. Bude mít třeba shotgun. A to dáme sem takhle. A ji nemáme, takže dáme shielders. A dáme s pistolkou. 150. A ani taky nemáme, takže jenom s pistolkou. Co tam dáme? A pak když dáme vlastně na konci, si takhle postavíme všechno. Tak. Defense. Tak. Defense. Sem. Už na ně nemáme. Vidíte, už na ně nemáme. Takže dáme. Ne, soldiers. Dáme defense. Ne. Ne, čekaj, defense. Tady dáme. Ne. Mini nejdou. Trans. To si nám tak, to asi nám nejde. To asi nám taky nepůjde. To je jedno, tak zkusíme první kolo. Tak, už hrajeme. A teď si za nějakého vojáka vybereme. Třeba tady za toho. Budeme muset sledovat. Nechodíš se ničím, jenom pak si stojíš. A čekáte, až budou chodit zombíci. A zatím se nevidím. Ty divný, dával se, vždyť mi dával. Jo, už je slyším, už je slyším. První zombík. Myslím tady. Jo, první. Blbě se střílí do nich. Co to je rozbitý město, jakoby. Když tomu to trvá, než sem dojde. Ale přímo. Co to byl? A co to je? Ty vod bastuch. To je bastuch.